Mhm. A jede. No. Jo. A můžeš jít doleva, jo? Fakt jo. Tam máš taky nějaký gulíčky. Tam tady říkáš taky strejda. Ale dobré, tam ne. No, tam. Jo. Ale nějaký tam nechce. Nebude chtít teďka jít. Taková zmatená, no. Se jí tady zapíchne do toho, Martine. Ona se jí tady zapíchne do toho rákosu. Co to? Hodí na vodu, ne? Tam jsou ty broďáky. Vytočí.